Čau lidi, dneska si uděláme další Minecraft video. Sorry za to minulý video, jsem nevěděl jaký to je part. Tohle bude už part 5, už to nevím, tam to byl part 4. No a my bychom mohli asi začít. Sorry za to, že tady hraje ta televize, ale babička si prostě musí pouštět, i když to nechápu. Zase zavřu. Kolik nahráváme? 37 sekund. Vidíte na to dobře? Dobrý, vidíte na to. Tak, enter game. Single player. Let's play na YouTube Creative Mode. A kde jsme skončili? Aha. My jsme skončili tady, jak jsme udělali tohleto. Aha. Jo. Jo. No, takže dneska se půjdeme podívat do našich dolů. Tak, skrumpáč, utěšit. Tak, Nisenka torč. Tak, fakt sorry za tu televizi, jo, ale babičce to nevysvětlím. No, aby tam nebyla díra na konec světa. Takže to radši nechám. A mohli bychom se to zkusit. Ukážu vám, jak vypadá díra na konec světa tady. Tady budou diamantoše. Tak, tady budou diamanty. Slyším zombie. Slyším dobře. Takže si tady radši zablokuju. A lak. Zablokuju si tady cestu, aby jsem toho zombie nemohla. Potřebuju hrnek. Musím to dát do misky, ale to nejde. No, to nejde. No, takže by bylo to... Tak. Kde pak máme ten hrnek? Diamant, moje láska. Jsem závislý na diamantech. To je to hrnek. Jo, tady. Tak se tam potopíme, no. To jsou nějaký grafický bugy, nebo co? Tak. Železo! No, co tam zpívá kanál železo? Můry jsou můry. Dick Soccer se nic. Kolik nahráváme? 4 minuty.
nedá se žádný diamanty. Tak půjdeme pryč. Kdo to? Ale vlastně v těch dolech. Já jsem ani nevěděl, kde jsem. Kámen, suroviny, zásoby jídla, potřeby nastavení. A do potřeb nastavení přidám písek. Tohleto. Tohle dám do potřeb nastavení. Ještě tohle. A ještě si udělám jednu bednu a to budou zbraně. Ty budou tady. Tak si dám teďka všechny zbraně, které u sebe mám. Sekeru taky můžu považovat jako zbraň, ale nedám tam. Nářadí, ještě si dám bednu nářadí. Tak. Udělám si na to takovéhle. A do nářadí dám tohleto, tohleto a tohleto. Tak. Zásob jídla. Tady to je strašně moc těch zásob jídla. Ne, čestku jsem tady radši dávat nebudu. A zase půjdeme někam jinam, zase si budeme dělat cestičku, aby jsme se nestratili a jdeme asi tam. A nebo ne, udělám si ještě nějaký patra. Co to dělám? Co to? Co to? Tady. Uf. Asi zpětí. Uděláme zase, no neuděláme zase, na YouTube to nebylo. Pak jsem to tam dal, ale já to zapálil dřív, než jsem tam byl účet. Fakt sorry za tu televizi, ale babičce neporučím. A co bych jí taky poroučil, že jo. Na to nějak přežijete. To hajzlu. Ne! Ne! To je jedno. Tak, já vůbec nic neříkám. Tak je hnedka něco začnu říkat. Zase nechcípalej. Já chvilku musím dělat úlohy. Úkoly ze školy. Mi babička přinesla ze školy úkoly. 1, 2, 3, 4, 5, jo, to by tak stačilo.
teďka je to úplně na prd. Snažím se nebejt sprostej už. Ještě jsem za tenhle part nic prostýho neřekl. Je úžasný. To už je docela velký barák, ale bude ještě větší. Začíná se stmívat. Takže se půjdu vyspat, ale se nepůjdu vyspat, asi to tak je. Půjdu se. A zase! Co to je? Hej? Se můžu ovládat. Cože? Děláte si srandu, no tak se zase podíváme na ten západ slunce nádherný. No, sluníčko nám zapadá hezky, kravička tamhle nemůže proskočit a pomáhat jí taky nebudu. Bych to byl samý krfáka, kdybych jí pomáhal, budu jí asi zabít. Ne. Zapadá slunce, mohli by tam být klíči a to já nemám rád. No konečně. Tak kolik ta hra máme? 11 minut. Ještě 3 minuty vám nechám. Teďka už jen 2 minuty. A nebo víte co? Postavit tady tu kostru z toho a ukončím tenhle part. Protože nemám to nastavený na dlouhý verze těch videí na YouTube. Takže dívaj se s váma naučím, takže se mějte. A fakt sorry za tu televizi, jo?